No, dobrý den, pánové, hlejem Fortnite zase. Jako podruhý a už jsme se trošku oshláli, zkusili jsme to, nikdo tady nás zase vás zvenku, že jo? Takže prostě. Mám také trošku. Ne, já to nevím, když se to může otevřít takhle. Ty tady máš hezkou českou, uvidím. Moc. My jsme nemocní. Kámo, otevírej. To je docela dobrý věc, jako. No, ne. Otevřít bránu. Takhle ne. Neplýtvej návolema. No. Jdeme. Kam vem si tenhle chlap vypije. Jo, jsem si dal tenhle chlap, dal by se si snad. Co? Jo. No, dobře. No, vypadá napade. A bude to také. Jo, možná se zasekaný. Nevím, jestli to je z mobilu nebo z Fortniteu, opravdu. Asi se spodíval na mobil. Omlouvám se. A nikdo? Tady bylo okamžik. Tady pronesli nás. Jo, už není Simpsonů. A kam tam to si použil? Má odletět někam. Já se použít na tu věcičku. No tam náš se. Kam to házíš? Kam to házíš? Ty pojď naproti tyhle za námi nepřijde vždycky. Mohli jsme si malý handicap. Tam se tady... Hodíš to takhle pod sebe a... A jsi šel? No, já to použiju. A ty to šel vlastně. Kámo, tohle jsem měl jednou. Kam použít to je mega dobrý. Tak a ty a kolik to má nábojů? Nekonečno, kámo, nekonečno. Když to tady vidíš, kolik ty náboje. A to má 48 let. Ne. Tady to nabije slušně moc. Auto, cestka. To je úplně už na podle mě. No, není. Na se stalo, že tam padl gold. Cestku, jak to s tobou je pravda? No. Tam musíš tady jezdit, prostě. Kam musíš jet sem, tady musíš. Jeď. Kam ten balón a ještě tomu. Nekoukej na nás, že jo? Tam to vodí. A kam ty jezdí úplně to auto? Málem to zničil. Jdem. Hele, já se to učím od malička. Jo, vlastně. Jo. Máme tam to figurku do Janího. Jo, tam je stavku. Tam už jedem. My máme PS, právě mi nehrá na počítači nebo něco podobného. My natočíme spíš na tom PS-ku. No. Je boss někde. Kam tam je benzínka, oprav si to, tam si to můžeš opravit. Jo, tam si to opravuje. Jo, tady, tak. Tak, kam se oprav si vysvět. Kde si to opravilo. A rychle. To dělej. Super, to úplně nový jako. Jeď. Jo, jako je to. A se taky když učil, je mu hejbem. To je kolesnou uličil. Chvíli si nevidím, jo. Jámo. Říkám, kdyby to bylo realitě, tak by si mohl jet jenom po jedné čáře. Kam ty si úplně zničil okno. Jeď. To je vždy. To nevíš, jak to je vždy, kam. Jo, já se umím řídit. Cože, aha. Jo, aha, my se ještě neumí řídit, my se nemáme řidičák. To já jsem jenom dostal, paní hostila. Paní byla a jistě. Když jsem byla malé, tak jsem byl takovýhle jelen napisáka, na mě ho malé rozbila. Jo, to si pamatuju, máš ještě. Ale díla se, ale to stalo, jako kdyby to... No, tu dobu ještě nebyla ani jelen.
dobu, když byl jelen 999 vlastně. To jsem měl takovýho normálního jelena, víš? Ty jsi měl takovýho normálního, že jo? Když jsi byl malý. Jo. Já mám říkáš ty to plet, jo, sorry, ale si to vlastně splete. Dobře. Ale si to plete vlastně jako dnešní dobou do minulosti, že? Co je tady? Vlastně 4 jedinky. On měl prostě takovýho, normálně, prostě chápete, vůbec neměl takovou velkou tlamu, prostě měl, chodil prostě takhle, chápeš, že? Já myslím, že jsem se zaseknul. Já myslím, že ještě máš někde. No, mám u tety, co jsem zapomněl. U tety, ale jak dlouho už to máš? 2 let. 2 roky. Jo. Aha. Máš vlastně málo benzínu. A už klesá, tvůj benzín či duše. No doporučoval bych ti najít nový auto. Nebo vyskočit z okna. Ale cibule. Hele, lidi tady někde. Já cibule kamuc. Myslím, že tohle video dost a čau.